den, milí diváci, jsme na prvním letošním ježdění na testování v Sedlčanech. Auto máme snad připravený, tak ho dneska pořád otestujeme a uvidíme, co z něho vymáčkneme. Máme půjčený skvělý gimbal od firmy Gimbalmanie, se kterým právě natáčíme, takže už nebudou roztřesené záběry a bude to mnohem lepší. A dneska máme půjčený GoPro 5 Black, takže uvidíme, jaký máme přetížení a rychlost v kartcrossu. Díky moc, Michale. Díky telemetrii konečně uvidím, kolik jedu, protože na tom displeji vidím maximálně teplotu vody a zařazený kval. Musím pochválit mechanika, který připravil buginu fakt skvěle, protože dneska ta trať byla úplně rozbitá, nikdo ji neupravoval, byly tam sakra velký díry. Rychlost asi taky nebyla úplně nejvyšší, ale přetížení snad docela šlo. Díky za pozornost.